Spousta hráčů si před 13 lety lámala hlavu nad tím, co vlastně znamenají ty tři písmena v názvu hry MDK. Vy už nemusíte, všechno jsme vám prozradili přímo v titulku. A pokud vám sousloví Murder, Dead, Kill náhodou připomíná cosi z diskuzního klubu filmové hlášky na vašem oblíbeném diskuzním serveru, tak jste chytili správnou stopu. Murder, Dead, Kill totiž pochází z akčního Bčka Demolition Man se Sylvestrem Stallonem. S ním však samotná hra nemá vůbec nic společného, snad tedy kromě toho ironického podtextu. Ačkoliv by se totiž mohlo z in-game záběru zdát, že hra je vážnou střílečkou proti obludně vypadajícím nepřátelům, opak je pravdou. A může za to brutální útok na bránice v podání Nicka Bruttiho. Cokoliv, na co tento skvělý designer sáhl, to se proměnilo doslova ve vodopád absurdních výjevů, seriálného humoru a klidně i dětinského blbnutí, jak trefně shrnuje Pavel Dobrovský v článku v aktuálním Levelu. Nick Brutti a jeho kolega Dave Perry měli ve firmě Shiny naprosto volnou ruku k tomu, co mohli vytvořit za hru. Prvotním impulzem prý byla věta, co takhle udělat hru, ve které by bylo možné někoho střelit mezi oči na vzdálenost kilometru a půl. A od tohoto v úvozovkách nápadu se pak odvíjel celý design budoucí hry. Nebylo to však nic jednoduchého, neboť studio Shiny se do té doby specializovalo hlavně na 2D tituly. Nejzářivějším příkladem může být plošinovka o žížaláku Jimovi, ale už ta vznikla v době, kdy štafitu přebírali 3D střílečky. Perry tak jednoho dne zašel do obchodu, koupil za své vlastní peníze počítač Silicon Graphics a program na vytváření 3D textur. U onoho počítače se pak v nejrůznějších intervalech střídali všichni grafici ze Shiny a protěpkávali první kroužky zarostlou houštinou jménem programování trojrozměrných her. Bylo přitom nutné začít úplně od začátku, neboť, jak jsme již řekli, Shiny nemělo naprosto nic, kromě svých kreativních hlav, na čem by mohlo stavět. Právě jejich šílené mozky ale hnaly celý vývoj kupředu. Základní kostra příběhu totiž byla vymyšlena poměrně rychle. Doktor Fluk a jeho pobočník uklízeč Kurt staví kdesi ve vesmíru robotického psa se 4 rukami a zjišťují, že jako jediní mají účinnou strategii na boj proti vesmírnému šmejdu, který si usmyslel napadnout Zemi. Každý z designérů si pak usmyslel, že zrovna jeho nápad se musí ve hře objevit, což by dnes samozřejmě bylo nemyslitelné. I to ale přispělo k tomu, že všechny úrovně MDK vypadaly naprosto jedinečně a originálně. Do hry se nakonec dostal i onen nápad se zabitím na dlouhou vzdálenost. Brutti i Perry přitom popisují, že vytvořit takový matematický model střelby na dlouhou vzdálenost bylo hodně složité. Tehdejší programátoři tak používali nejrůznější finty, jakože náboj neletěl například celou cestu, ale jen v onom určeném vyříznutém úseku obrazu. Ve finále však nikdo nic nepoznal a všichni rádi ustřelovali hlavy šmejdu ze smíru, který se před vámi všelijak pitvořil a dokonce si dával před zadek ohromné terče jen proto, že nikdo z nich nevěřil, že je na takovou dálku trefíte, což byl samozřejmě trefný výsměch všem tehdejším 3D střílečkám. Velmi důležitou součástí hry byl také design hlavní postavy, uklízeče Kurta. Ten byl totiž oblečen v přiléhavém latexovém kostýmku, který zároveň sloužil jako aktivní brnění. Na hlavě měl přitom nasazenou atypickou přilbu, v jejichž útrobách se skrývala odstřelovačská puška a nakonec na zádech měl unikátní padák a kluzák v jednom, která vypadala jednak efektně a také byla maximálně účinná a i během krátkého okamžiku dokázala doslova vystřelit z Kurtových zad. Kurtův zjev byl natolik atraktivní pro všechny možné časopisy, že se objevil na většině tehdejších obálek herních magazínů a dokonce i na několika lifestyleových plácích, protože vypadal jednoduše cool. I přes poměrně velké obavy z toho, zda se hra vůbec bude někomu líbit, se z ní hned po vydání stal naprostý komerční hit a vyšvihl Shiny na vrchol popularity. Z Nicka Bruttiho a Davea Perryho pak udělal celebrity, o jejichž názory se mohou dodnes herní magazíny přetrhnout. A ačkoliv vývoj her i technologií od roku 1997 neskutečně pokročil, tak i dnes stojí MDK jak z grafického, tak designového hlediska za to.